Čau, vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme trochu novější nýdy než posledně, a to ty nejnovější, Need for Speed Heat. Je to sice už rok stará hra, ale vzhledem k tomu, že jsem fanoušek téhle série a Heaty jsem ještě pořád neměl možnost vyzkoušet, tak jsem si je stáhnul, nainstaloval a dneska si je spolu poprvé zahrajeme. Mělo by to být prostě street racing a ve chvíli, kdy si teď dávám ve Forze trošičku pauzu, tak jsem si říkal, proč ne? Pojďte to se mnou vyzkoušet. OK, máme tady za sebou takový hodně akční intro, kdy se někdo z našich kamarádů vysekal v autě a policajti mu vyhrožovali. A teď se jdeme vybrat naše auto. Jo. Jedno z těchto aut se dneska budeme vybírat. Ale ještě předtím, než si vybereme naše auto, tak si budeme muset vybrat postavu. A já nemám nejmenší tušení, koho si dáme. Nikdo z nich mi není úplně moc podobný. Tahle borka má zelenou mikinu. Tenhle typek vypadá trochu jako Vláďa. Vezmeme si, co má tenhle typek na tričku. Life's Beach, OK. Dobrý, budeme tenhle ten typek. Jdeme na to. Tak jo, co tu máme na výběr? Ford Mustang z 65. Moc pěkný. Síla 2, top speed 1.6, akcelerace 1.7, OK. Jasně, to má o něco lepší high speed. Ale ten Mustang z toho vychází zatím asi o něco líp. OK, pak je tady Nissan 180SX, jasně. Hodně velká možnost customizace, OK. A Chevrolet Camaro SS z 67. Který z jakýho důvodu má všechny tady z těch věcí o dost lepší. E30 bych z tohohle všeho chtěl asi nejvíc, protože to je E30 M3 Evo 2, což je ta nejsilnější M3 E30, která se dělala. Takže z tohohle všeho bych z toho vybral asi nejradši. JDM je JDM, samozřejmě, to je jasný. A nevěřím, že to Camaro bude dobře zatáčet, takže tím si nejsem úplně jistý. Proto bychom se měli rozhodovat srdíčkem, volíme E30, jdeme na to. Jdeme zvolit E30 a jdeme závodit. Můžeme vzít třeba tenhle, ten je blíž. A když vyhrajeme, tak získáme nějaký cash. Tohle by mělo být podobný jako starší Needy, kde ty auta šly ještě dobře upravovat. Tak uvidíme, jsem na to zvědavý. Vypadá to, že máme zatím úplně neupravenou E30, ale vypadá fakt pěkně. Tohle auto bych reálně chtěl v reálu. Tohle auto bych hodně chtěl. Ale zase na druhou stranu, který z těch aut, který tam byly, bych nechtěl. Jdeme to vyzkoušet. Grafika vypadá pěkně. Město by mělo být Miami. I když jakoby to není pojmenovaný jako Miami, ale mělo bys to tomu asi nejvíc podobat, takže prostě tomu budeme říkat Miami. A uvidíme, jaký budou závody. Jsou tady poměrně prázdné ulice. Jakože jo, hodně prázdné ulice. Což na jednu stranu je, tamhle bylo prostě úplně auto na šířku, trošku jako wow, jako kdyby jsme byli v GTAčku. Ho. Každopádně jdou nám plameny jenom z jednoho výfuku. Nevadí. Jdeme zkusit první závod. Líbí se mi ty cutscény. Líbí se mi, jak se tam takhle hrajou s těma světlama a tohle. Je to arkádovka, to je důležitý říct. Needy byl vždycky arkádovka, takže tady nebude žádný super realistický ovládání, ale to tady v těch hrách nikdy nešlo. Zajímavý rozložení aut. Hodně zajímavý. Máme tady Skylinea, máme tady Mustanga, Camaro starý, dokonce i starýho Civica, OK. Nechybí tam Camber, samozřejmě. Jak jinak, když to je starý Civic. Wow, OK, dobře. Jde to trošku do smyku. Plameny nám lítají z toho auta o 106. A tahle ten týpa čeká hodně rychlej. Jakoby je tady jeden, wow, to aha, to se dá zničit. To se dá zničit, no tak jo. Jasně, máme tady jednoho super rychlého oponenta a zbytek relativně pomalej. Ale nevím, jak tohle z toho super rychlého oponenta máme dohonit, že tohle auto se hodně klouže. Hodně. Ne! Tohle auto se extrémně klouže a na rozdíl od starších Needů je tady hodně věcí, co se dají zničit. Nechceme být určitě třetí, jakože když přidáme plyn do té zatáčky, jak to reálně chytá smyk, což není nic špatného, jenom se na to musíme zvyknout. Možná na ovladači by to bylo o něco lepší než na šipkách, že by ten smyk mohl být krásně kontrolovatelný. Jenom jsem to dořekl a samozřejmě jsem naboural.
Tohle mohlo být lepší. Tohle mohlo být lepší, ale hej, tohle je moje první závodění v hítech. Musí asi trochu zvyknout na to ovládání. Dám si druhý závod a ten už vyhrajeme. Ovládá se to úplně jinak než ostatní nýdy, na který jsem zvyklý, ale ne jako ve špatným. V tom smyslu, že už to není jako třeba v těch Hot Pursuitech, který jsme hráli předtím, kde dáš ručku na vteřinu a pak prostě dáš smyk a plnej plyn a jedeš, ale tady prostě pustíš plyn a pak dáš plnej plyn a začne to jakoby jet bokem. Což znamená, že to vlastně dělá takový clutch kick místo tebe. Což není jakoby špatný, to je naopak dobrý, jenom se na to musíš zvyknout, jenom se na to musíš zvyknout. Teď už víme, takže staráme v druhém závodu, ale vede nás to teď do obchodu. Jo, do obchodu s dílama, ok. Já vím, že jdeme v protisměru, ale tady není žádný přejezd. A nechci si zničit auto. Tady? Jo, tady je ta cesta. Jsem zvědavý, jaký tuning tady můžeme udělat. Ťuk, ťuk. Ok, přijelo zetko. Líbí se mi, že ta animace je udělána jakoby na správný místa. Samozřejmě. OK, takže ta E30 byla předtím její. Nevím, jestli zrovna E30 M3 je perfektní pro někoho na začátek, ale chápu, chápu. OK, vypadá to, že máme novou felačku, se kterou budeme moc závodit, která je vlastně z té crew. A její brácha nám prodal tohle auto. OK. OK, prý se máme potkat na benzínce, to jako prostě jela jenom naproti a decit. Hey, it's Dex. Lucas gave me your number. Oh, hi. Look, sometimes I run practice races away from the show. Jsem na té benzínce, co teď? Campaign objective, make a name, OK. Takže Anna nás představí místní závodnický scéně. Dobrý, tak jo, jdem se tam podívat. OK, přes ručku to úplně nefunguje. Je to hodně arkádový. Hodně arkádový ovládání. Ale to jsou nýdy, to asi není nutně nic špatného. Já bych optimálně chtěl zkusit pár misí a potom se vrhnout do onlineu. Dá se tahle hra nějak dobře hrát v onlineu? Já upřímně fakt nevím, tohle je moje první ochutnávání této hry. Takže vy, co v tom jste už zběhli, mi to klidně můžete napsat do komentářů. Protože jestli je tady nějaký zajímavý multiplayer, tak by to mohl být zajímavý obsah, co bych tady mohl dělat. Jako plamenama z těch výfuků se tady nešetří. To rozhodně. Jestli tady něčím nešetří, tak to jsou plameny z výfuku. Mm-mm. Takže když teď pustím plyn, zatočím a znovu ho dám, tak můžu plynule driftovat. OK, to dává smysl. Jasně. Ty auta se chovají trochu jako lodě, ale funguje to. A tady máme mít na benzínce. Jsem tu. OK, dobrý přechod. Takový Stranger Things efekt. Jasný, chápu. Jo, teď už to dá ovládat. Ve chvíli, kdy pochopíš, jakým způsobem se v téhle hře má driftovat, tak je to asi všechno jasný. Jo. Na to, že to její auto by mělo být jako lepší než tohle. Wow. Wow, sorry. Sorry. Omlouvám se. Ups. Jako zase tolik jí to nejede, ale předpokládám, že ještě nezávodíme. Zatím tam asi jenom jedem. A tím pádem jí to jede, protože já jdu na playplin. OK, jsme na místě. Jdeme na to. Vypadá to, že tam jsou už nějaký tváře, který jsme předtím potkali v tom předchozím závodě. Tak zjistíme, jaký to bude. Tak jo, jdem na to. Takže vítězství, jo? Vítězství je ta cesta. Vzhledem k tomu, že první je ta Honda, tak by to snad neměl být problém. Jako hodilo by se nám to nitro, nebudu lhát. Heads up. If you want to drift, try slow.
Yes, dobrý. Chápu to driftování, je to jasný. Dává to smysl, jakoby ve chvíli, jak jednou přijdeš na to ovládání, tak je to easy. Jo, jo, v pohodě, nečekám holka. Žádný problém. Já tady jedu plnku s mojí třicítkou, která byla předtím tvoje, která je podle všeho dobrá pro začátečníky. Wow. Ok, dobrý. No, nejseš úplně za mnou. O ne. Ale teď můžeš bejt. Teď můžeš bejt. Teď jsem to trochu pokazal. Teď jsem to trochu pokazil, ale hned jsme se vrátili na tráť a tohle bylo až moc jednoduchý. Stačí, když pochopíte, jakým způsobem se driftuje a můžete v téhle hře být očividně fakt dobrý. První noc, první výhra. Vypadá to, že jsme ho porazili, to by mohly být plusový body. Ne, policajti? O ne. Protože po mně jdou ty policajti. Ale zase se pěkně driftuje, to je dobrý. Dobrý, teď nás nevidí. Stačí se jenom ztratit a bude to good. Jo, a my teď musíme dojet do safe houseu. OK. Yes. V tom deště to driftuje pěkně. Nevím teda, jak můžeme zničit tady tu zítku, ale chápu, dobře. Jako takhle v dešti to vypadá úplně božsky. A ve chvíli, kdy přijdeš prostě na to driftování, jak to dělat efektivně, asi bych si zkusil vzít kontroler na příští hraní, ale vypadá to fakt dobře. A tady je náš safe house. Bum bum. Vstup do garáže. Noc u konce. Dostal jsme nějaký cash? Nějaký respekt? Respekt plus, samozřejmě, klasicky. Heat multiplier, jasně. OK, dostali jsme se přes všechny cutscény až k nějakému nastavení, kde si můžeme konečně koupit nitro. Což se bude hodit. Yes, to budou naše první utracený peníze. A vlastně jediný, co zatím můžeme dělat. Ale vypadá to, že tady toho je víc. Vypadá to, že toho tady je víc, co budeme moc dělat. Ať už motorovýho, nebo vizuálního kola a podobný. Sně samozřejmě boží licencovaný kola. Hele, tohle se vypadá zajímavě. Já si myslím, že by to pro dnešní video ale úplně stačilo. Pokud byste chtěli, abych natočil nějaký další pokračování z Need for Speed Heat, nebo vyzkoušel třeba multiplayer, můžete mi cokoliv napsat do komentářů. Věřím, že tady je spousta z vás, kteří tu hru hráli, nebo ji možná dokonce i pořád hrajou. Proto klidně cokoliv dolů pod video. Jestli vás to bavilo a chtěli byste pokračování, hoďte tam like a vidíme se příště. Mějte se krásně. Čus. What?